Tradičně na začátku nového měsíce zamíříme do našeho archivu a dnes představíme vybrané reportáže, které jsme odvysílali v průběhu října roku 2002. Mimo jiné se v té době řešila změna provozování mateřských školek, které se sdružily do příspěvkové organizace, jak ji známe do dnešního dne. O tom jednali zastupitelé 26. září a bylo to velmi zdlouhavé zasedání. Na programu bylo 51 bodů a protáhlo se téměř až do 4. hodiny raní. Nejvíce se diskutovalo o modernizaci otopného systému ve městě. Mnoho lidí se přišlo rozloučit s Adolfem Veřmiřovským, který zemřel 24. září roku 2002. 8 let v Novém Jičíně fungovalo informační a poradenské středisko, které deváťákům pomáhalo s výběrem budoucího povolání. Mimo jiné se chystaly komunální volby. V rámci reformy státní správy byla Kopřivnice zařazena do sítě úřadů s rozšířenou působností a tak se hledalo řešení, kam s novými úředníky, kteří přijdou z okresu. Jednou z variant byla nová přístavba za bývalou radnicí na ulici Záhumení. S přestavbou a negativní odezvou od lidí se setkala přestavba autobusového nádraží v Novém Jičíně. Příborské Lonce se propouštělo. Divadla Járy Cemrmana přivezlo Afriku. A co dalšího se stalo v říjnu 2002, uvidíte v následujícím sestřihu. Ve středu 2. října přicestoval do Kopřivnice americký velvyslanec v České republice Craig Stapleton s doprovodem. Prvním místem jeho návštěvy byla automobilka Tatra. Po úvodním setkání s managementem firmy zavířil pan velvyslanec do Technického muzea. Zhruba hodinové zpoždění letadla přinutilo celou delegaci urychlit program návštěvy. Po seznámení s vozidly značky Tatra se pan velvyslanec podíval na historické předchůdce současných vozů. Vyzkoušel si sám, jak se cítili šoféři prvního automobilu prezident. V automobilce Tatra byl poprvé. Na své návštěvě se chtěl především seznámit s vozidly Tatra a s jejich produkcí. Já jsem samozřejmě o Tatře, o automobilech, které se zde vyrábějí, slyšel už ve Spojených státech, měl jsem možnost vidět je i tady v Čechách, v Praze. A teď, když do Tatry vstoupil americký investor, tak jsem se chtěl přesvědčit na vlastní oči, jak si Tatra vede. A já jsem nějaké informace měl, věděl jsem, jak si Tatra vede ekonomicky, věděl jsem, jaké jsou ty produkty, ale až dneska jsem měl možnost přesvědčit se na vlastní oči, jak ty produkty vypadají, jaká je vlastně to spektrum výrobku. A také jsem měl možnost si to vyzkoušet na vlastní kůži. A doufám, že do té doby, než odjedu, tak budu mít tu paletu informací kompletní. A myslím si, že to využití se nabízí zejména ve složitých krajinách, to znamená třeba v našich národních parcích, kde je ta krajina poměrně divoká. Na cestě po Kopřivnici a po závodě provázel velvyslance předseda představenstva Tatry Milota Srkal a další členové vedení automobilky. Co se v mládí naučíš ve stáří, jako když najdeš, to platí především pro nejmladší generaci. Jaké přísloví ovšem použít, pokud se chtějí učit ti nejstarší? U nás se našla celá třída nových studentů, kteří se chtějí učit doslova na stará kolena. Právě pro ně byla u nás otevřena univerzita třetího věku. Přesně jako v každé běžné škole, žáci tiše sedí v lavicích, na nohou přezůvky, před sebou skripta. Musí přesně dodržovat zvonění, pořádek sleduje přísný pán školník. Studenti si plně zapisují poznámky do sešitů. Pouze vrásčité obličeje, šediny na hlavách a chybějící žákovské knížky říkají, že to není běžná třída. Studenti seniori, kteří se přihlásili ke studiu na Akademii třetího věku, absolvovali ve středu 2. října svou první přednášku. Obrázek jako vystřižený z filmu Marečku, podejte mi pero. No, úplně ne, protože je tady řada spolupracovníků a kromě toho já se tady necítím v úloze kantora, spíš člověka, který se potkal s téma, který to zajímá, že jo, to téma. Mám dost fondů i ze zahraničí, takže pořád studuju a tak dále. A jinak jsem přesvědčen, páč už jsem měl někde jinde taky přednášky, že zde řeknu věci, které ještě nebyly prakticky v podmínkách České republiky publikovány. Zásluhu na otevření studia pro seniory má městská knihovna v Kopřivnici, která ve spolupráci s městem vytvořila vhodné podmínky pro vzdělávání nejstarší generace. Myšlence Akademie třetího věku nás přivedlo to, že jsme chtěli zapojit seniory do aktivního života, umožnit jim vzdělávání, umožnit jim zkonfrontovat své zkušenosti a poznatky se zkušenostmi moderního světa. Tak seniori se přihlašují už 14 dní a dneska se přihlásil poslední 23. Studijní období je dvouleté a rozdělili jsme ho do 4 semestrů.
první semestr je automobily, vývoj automobilů ve světě. Další semestr je současné právo, potom se budeme zabývat zdravím ve stáří a nakonec to bude funkce seniorů ve zdravě fungující rodině. Tady nehrozí žádné zkoušení a známkování, bude to probíhat volnou formou. Seniori budou spolu a s lektorem diskutovat dané problémy. Dvouleté studium je rozděleno do přednáškových bloků jedenkrát za 14 dnů. Po dokončení jednotlivých semestrů studenti obdrží symbolický index o absolvování studia. Svátek svatého Václava, který naše země světí teprve krátce, vyšel letos na sobotu, takže si jej všiml málo kdo. A sobota patřila k běžným volným dnům. Za to v Lubině, kde je kostel zasvěcen svatému Václavovi, pravidelně světí lubinskou pouť. Ale ani v Lubině se letos příliš neslavilo. Ve srovnání s pouťovým veselím v Kopřivnici bylo v Lubině nezvykle tiše a klidně. Svůj podíl na to mělo možná i počasí. Svátek si připomnělo pouze pár návštěvníků kostela, ale ani po mši se prostranství se stánky a kolotoči příliš nezaplnilo. Největší atrakcí lubinské pouti je tradiční výstava ovoce, zeleniny a hub. Letos se konala již po 14. a návštěvníci si chodí prohlédnout především houbové exponáty. Letos se na nejrozličnější nálezy z lesní zátiší Lubiny, Kopřivnice a okolí přišlo podívat na 1200 lidí. V pravidelných intervalech přibližně co půl roku zasedá Rada bezpečnosti města. Její práce spočívá v zabezpečení ochrany obyvatel v krizových situacích a v případných katastrofických nehodách. V pondělí 7. října se rada zabývala informačním systémem. Konkrétně způsobem, jak dát obyvatelům na vědomí, kam jít v případě ohrožení, které kryty civilní ochrany mají k dispozici, jaká je spádovost podle ulic a domů. K tomu by občané měli vědět, kde si mohou vyzvednout ochranné masky, v jakých situacích CO kryt pomůže. A v podstatě další důležité informace, o kterých někteří obyvatelé nemají ani tušení. Rada dostala za úkol vypracovat koncepční materiál s těmito informacemi, který bude zveřejněn v městských médiích. Po roce a půl se kopřivnické Kinopul stálo rájem filmových štábů. Sily se z celé republiky i ze Slovenska, aby si svou práci nechali odborně posoudit. Filmová přehlídka Kafka 2002 se letos konala v pátek 11. a v sobotu 12. října a byla určena regionálním televizním studiím a kabelovým televizím. Termín soutěže se letos přesunul z jara na podzim. Organizátorem se tentokrát stál Kulturní dům. Realizaci si vzal na starosti televizní studio kabelové televize Kopřivnice. Už od března letošního roku začaly první přípravné práce, které vyvrcholily v září. To byla oslovena televizní studia, regionální a kabelové televize. Každým rokem přibývá zkušeností a každým rokem dochází k drobným úpravám. Tentokrát se změny týkaly soutěžních kategorií. Byly vyhlášeny zpravodajství, publicistika, reklama a dokument. Do soutěže se letos přihlásilo 26 autorů. Samotná soutěž probíhala ve dvou dnech, v pátek 11. a v sobotu 12. října v kopřivnickém kině Puls, kam se sjeli téměř všichni soutěžící z celé republiky, například i z tak vzdálených míst, jako je Liberec, Most, Karlovy Vary či Ostrov. Nechyběli i soutěžící z okolí Brna a také 8 účastníků ze Slovenska. Kromě nich se přijelo podívat dalších 8 regionálních studií. Je to ako na každom festivale. Sú tu filmy dobré, lepšie, horšie. No tak je to cítiť, že je tu menej finančných prostriedkov, to znamená, že aj filmovacích dní je menej a na tom výsledku sa to musí ukázať. Ale zase je tu spústa takého nadšenia a iných vecí, ktoré u profesionálov niekedy chýbajú. Kafka 2002 byla i pro letošní rok jedinou přehlídkou v České republice, která se věnuje profesionální tvorbě televizních, lokálních a regionálních studií. Přehlídka je koncipována jako celostátní. Spolupráce se Slovenskou republikou trvá od počátku soutěže. Šestý ročník představil celkem 78 snímků v celkové stopáži téměř 9 hodin. Každý odvysílaný snímek sledovala ostřížím zrakem odborná porota, která průběžně hodnotila soutěžní práce
a autorům předkládala své odborné posouzení, včetně všech prohřešků ve zpracování. Vždycky tam nějaký posun je, je tam hodně posun v práci s archivy, v tomto roce tedy alespoň, jako jak jsem viděl. Já si myslím, že každý rok uděláme nějaký krok kupředu, že by to bylo něco výrazného, to říct nemohu zatím. V některých situacích se mi zdá, že jsou ty pořady nepříliš vyvážené. Jsou zde pořady velmi kvalitné, na kvalitní, na vysoké úrovni a zároveň tedy pořady, které by si možná, dle mého názoru, pokud bychom jim měli říkat dokument, zasloužili ještě jednou v redakci. To znamená, že ještě se na ně podívat, dramaturgicky upravit, sestříhat a znovu přepracovat. Tak, jak jsem to říkala v porodě při jednotlivých příspěvcích, byla tam velmi slušná úroveň a také velmi, řekněme, úroveň, nechci říct nízká, ale která by si zasloužila trochu zvednout. Ve výsledném hodnocení na závěr přehlídky opět zazněla známá jména renomovaných televizí, které k nám jezdí pravidelně sbírat zkušenosti, ale i autoři noví, kteří se poučili z let předchozích. Z těch úspěšných, kteří si pro cenu přišli dokonce dvakrát, je možno jmenovat TV Marko Bohumín, televize Tišnov, televize Třinec, televizi Turjec Martin a kabelovou televizi Kopřivnice. Mě to trošku mrzí, že někdy snad nepříliš dobře vyberají do takýchto festivalových prehliadok tvorcovia snímky. Mrzí mě to o to viac, že jsem viděla jeden slovenský dokument, za ktorý už viem, čo poviem tomu kolegovi z televízie. Tie príspevky sú veľmi podobné. My máme teda skúsenosť štvoročnú s našim festivalom a vždy môžeme skonštatovať, že práve kategória dokumentu u nás býva veľmi silná kategória a aj porota ju hodnotí ako jednu z najlepších. Mne sa páčilo veľa príspevkov, ktoré boli prihlásené a nejaké rozdiely mimoriadne medzi slovenskými a českými príspevkami skutočne nevidím. Tu na ešte stále pretrváva vlastne tá nejaká súdržnosť, ale zrejme sú to aj tie podmienky, ktoré majú tie televízie, či už v Čechách alebo na Slovensku, zrejme rovnaké, či už technické alebo finančné. Náročný promítací maraton byl doplněn odbornými semináři a prezentacemi, ale i výtvarnou výstavou dětí kopřivnických škol na téma televizní noviny, kterou hodnotili hosté Kavky, ale i návštěvníci kulturního domu. Výsledky této soutěže přineseme v příštím zpravodaji. Design řady automobilů značky Tatra má na svědomí akademický sochař Jiří Španěhel z Kopřivnice. Jeho výstava byla od června do července k vidění k Národním technickém muzeu v Praze. Nyní se expozice přesunula do Kopřivnice. Vernisáž proběhla v Technickém muzeu Tatra v pátek 11. října. Oproti pražské expozici má Kopřivnická několik odlišností. Koncepčně je více orientována na působení pana Španěhela v automobilovém průmyslu a práci pro firmu Tatra. Je zde více novinek a výrobků z poslední doby, výraznější propojení na náš region a především výstava nemá pouze retrospektivní charakter, ale představuje poslední období tvorby Jiřího Španěhla. Výstavy průmyslových designů patří mezi ojedinělé záležitosti, kde je zvlášť viditelné propojení uměleckého záměru s konkrétními lidskými potřebami. Pan Španěhel se po 15-letém působení v Tatře rozhodl pro dráhu samostatného designéra a založil si vlastní studio. Odvaha se vyplatila a se svými projekty slaví úspěchy. Zůstal věrný designu automobilů, ale věnoval se i projektům kolejových vozidel, zdravotnické technice či zemědělským a důlním strojům. Tím ovšem výčet zdaleka nekončí. Hlavní jeho devizou je to, že technologická řešení jdou u ruku v ruce s podmínkami a možnostmi výroby. Výstava vás přesvědčí, že práce v oboru průmyslový design je také uměním. 22. října se na Kopřivnické radnici sešli významní představitelé Moravskoslezského kraje a Novojičínského okresu. Důvodem, proč k nám přijeli v tak hojném počtu, bylo slavnostní zahájení druhé etapy výstavby průmyslového parku ve Vlčovicích. Součástí slavnostního aktu bylo položení základního kamene nové stavby v průmyslové zóně. Do křesel v anexu zasedli kromě představitelů kraje a zástupců Ministerstva pro místní rozvoj i pracovníci z Evropské unie a implementační agentury i majitelé holandské firmy Cirex, která je prvním nájemcem nově vznikající haly. Proces realizace průmyslové zóny byl zahájen před 2 lety, kdy chtěl nový závod u nás postavit Philips. Asi 10 dnů před rozhodnutím definitivním Philips, jak podle svého vyjádření řekli, zůstal na konci dálnice, což asi nemusíme komentovat, čili zůstal v hranicích.
ale myslím si, a je dobře, že jsme nepropadli bez naději, že bylo dobré, že se pokračovalo v přípravě, poněvadž to, jak se jeví dnes, že ta zóna bude určena hlavně pro subdodavatele a zpracovatele v automobilovém průmyslu, je jak pro Kopřivnici, tak pro tento region je vhodné. Ono to bude nějakou chvíli trvat, ale předpokládáme, pokud se podaří větší firma ještě z této oblasti do regionu dotáhnout, což je na dobré cestě, nechtěl bych to zakřiknout, tak právě takové zóny typu Kopřivnice najdou své uplatnění pro subdodavatele, pro strategické služby a podobně. Jsou to skutečně obrovské prostředky, celkově ty náklady dosahují částky 200 milionů korun, z toho čtvrtinu zaplatilo město Kopřivnice, ale je to tak ve všech zemích, jak Evropy, tak i světa, lepší postup zatím nikdo nevymyslel, ale přesto říkáme, že i průmyslové zóny nejsou všelékem. Souběžně se musí pracovat na rozvoji lidských zdrojů, čili na tom, aby byla konkurenceschopná pracovní síla. Průmyslová zóna v Kopřivnici má zatím jediného reálného investora. Ten zatím ještě ani nevyrábí. V rámci povzbuzení zájmu investorů město hledalo další cesty a jednou z nich byla výstavba nájemní haly, kterou město může pronajímat dalším zájemcům. Jako možnost financování se ukázala spolupráce s Evropskou unií a využití prostředků z fondů FARE. Byla určitá suma finančních prostředků 8,1 milionů eur, která se rozhodla, že se relokuje na 4 projekty. V každém cílovém regionu NUC 2 byly vybrány 2 projekty. V regionu NUC 2 Severozápad byly vybrány regiony nebo projekty CHEP a Levosice a v tomto regionu byly vybrány projekty Kopřivnice a Ostrava Mošnov. Nejvýznamnější host, který se zúčastnil slavnostního setkání a spolu s dalšími třemi hosty slavnostně poklepal na základní kámen nové haly, byl Bendan Beckley z Evropské unie. Objasnil přítomným strategii při podpoře ekonomické a sociální soudržnosti, při obnově a rozvoji hospodářsky znevýhodněných regionů s vysokou nezaměstnaností. Jedná se vždy o státní pomoc. Peníze od Evropské unie, je to tenká čára mezi ty soukromníci a ta politická sféra, ale náš cíl je zlepšit infrastrukturu tak, aby podnikatele měli zájem přijet do nějaké oblast a snížili nezaměstnanost. Je to pravda, že možná ta konkrétna firma tam má výhoda z toho peníze v nepřímý způsob, ale přímý výhoda z toho nemají. A každý firma samozřejmě má nárok přijít do Kopřivnice a založit firma, tak my to vidíme jako otevřený trh. No. 1,8 milion euro na tenhle projekt konkrétně. Kromě finanční pomoci má Evropská komise ještě jeden cíl. Prostřednictvím těchto projektů seznámit české úředníky s postupem administrativy Evropské unie. Každý projekt se dostane ke zpracování implementační agentuře, která má na starosti jeho kompletní realizaci ve spolupráci s ministerstvem. V podstatě tento proces, který se dá nazvat standardním, byl zahájen v období ke konci roku 2000 a vyústil v podstatě po krátké přípravné fázi, ve které byly zpracovány dokumenty pro Evropskou komisi, vyústil podepsáním takzvaného finančního memoranda. Toto finanční memorandum je mezinárodní smlouvou mezi Českou republikou a Evropskou unií, garantující České republice a zaručující České republice finanční prostředky na vybrané projekty ze strany České republiky. Součástí tohoto programu, který byl nazván Doplňkový investiční program, byl i projekt Kopřivnice. Od této doby, od konce roku 2000, se zpracovávaly podklady kompletně v anglickém jazyce pro mezinárodní výběrové řízení podle směrnic Evropské komise a následně po schválení celé sady kompletní dokumentace, čítající několik řádově set stran, bylo provedeno výběrové řízení, které vyústilo v výběr dodavatele. Toto výběrové řízení bylo provedeno podle pravidel Evropské komise, nebylo prováděno podle českého zákona. A toto bylo ošetřeno i rámcovou dohodou vážící se k finančnímu memorandu. A následně byl vybrán dodavatel, se kterým jste se seznámili dneska, který zahájí realizaci vlastního díla, které bude ukončeno řádově v květnu příštího roku. Před 2 lety byly zahájeny práce na zajištění financí pro výstavbu haly z fondu FARE, nyní je tato etapa u konce. Pomyslný konec je ovšem začátkem pro prvního nájemce, kterým je firma Cyrex Holandska.
Symbolicky si starosta města připil s oběma těmito významnými hosty. Cirix již má v Kopřivnici své zastoupení. V areálu Tatry provozuje dílnu. V nové hale připravuje podstatné rozšíření výroby. 50% výroby jde na automobilový průmysl, automobilové součástky a podobně. Dalších 50% jsou jiné záležitosti, to je lití a podobně. A předpokládají, že vlastně budou rozšířovat výrobu. Že část tady přestěhou, část budou mít nové, protože se jedná o rozšíření výroby, nikoliv o novou výrobu. To, co už dělají tady, chtějí rozšířit, tím pádem chtějí mít, rozšířit i pracovní místa. Budeme potřebovat velmi specifické profese. Jednak taviče, protože tam máme lidi, tak dělníky, kteří budou se v našich slévárnách. A my budeme dělat i interní přeškolování, takže jsme schopni přeškolovat. A samozřejmě, že budeme potřebovat lidi na profese jako na různých úrovních, a to si budeme vybírat sami. Počítáme jako s 50 novými místy. Všichni hosté se po úvodní prezentaci průmyslové zóny podívali přímo na místo, kde vzniká nová hala. Po slavnostním poklepu na základní kámen se na staveniště opět vrátili bagry a nákladní auta. Druhá etapa prací na průmyslovém areálu byla zahájena. Dlouholeté rivaly na kulturním poli bylo možno vidět v úterý 22. října pohromadě na jednom jevišti. Dvě umělecké školy, základní umělecká škola Zdeňka Boriana a soukromá umělecká škola Miss Music. Vzájemné soupeření možná přetrvává. Ke spolupráci je však pro tento den přivedla dobročinná myšlenka. Pomoc dětem, které nyní svou uměleckou školu navštěvovat nemohou, protože jim ji vzala voda. Myšlenka uspořádat sbírku na opravu školy vznikla v rámci projektu Děti pomáhají dětem, kdy děti samotné prostřednictvím benefičních koncertů pomáhají získat finanční prostředky na záchranu poškozených škol. U nás od myšlenky byl pouze krok k činu, a tak se v úterý sešly děti obou uměleckých škol bez ohledu na příslušnost při společném vystoupení. Za vstřícný přístup a realizaci je třeba poděkovat paní učitelce Talpové ze základní umělecké školy Zdeňka Boriana. Program samotný měli na starosti děti. Ve dvouhodinovém koncertu se představilo více než 100 účinkujících v 10 hudebních a 3 tanečních vystoupeních nejrůznějších autorů. Vstupné na koncert bylo zcela dobrovolné a návštěvníci do společné kasičky přispěli částkou 3000 korun. Součástí benefičního koncertu byla i keramická expozice, kde byly dány do prodeje dětské práce. Ty pomohly získat ještě dalších 1000 korun, takže na konto vybrané umělecké školy, kterou je tedy základní umělecká škola na Piaristickém náměstí v Českých Budějovicích, bylo zasláno přes 4000 korun. Škody, které povodně způsobily, na této škodě dosáhly částky 500 000 korun, ovšem koncert a pomoc našich dětí je tedy alespoň symbolickou pomocí. Náročný víkend absolvovali naši mladí vzpěrači. V pátek se vydali na cestu napříč celou republikou, aby bojovali o tituly mistrů republiky. Pořadatelem letošního mistrovství juniorů ve vzpírání jednotlivců byl Sokolov. Svěřenci trenéra Kašpárka jsou právě uprostřed náročné sezóny. Po řadě utkání a reprezentačních klání se vydali 500 km daleko, aby změřili své síly s nejlepšími konkurenty. Příliš naději si sebekriticky neslibovali. Trenér tiše doufal v maximálně jedno umístění nástupních vítězů, tak jak tomu nasvědčovaly výsledky z dosavadních soutěží. Kopřivnice se propracoval do finále v konkurenci velmi silných klubů ze Sokolova, Teplic, Plzně, Ostravy či Prahy. Celkem se na žíninkách v Sokolově představilo 48 závodníků starších 16 let. Do této kategorie se dostali i naši mladší závodníci, kteří splnili startovní limity. To se ale vymstilo Miroslavu Machačovi, který opět jako před pár lety přestoupil do vyšší kategorie a jako nejmladší měl mezi 20-letými vzpěrači slabou pozici. Ztráta 5 kg mu zajistila pouze bramborovou medaili a 4. místo. Zbytek týmu už ale téměř 100% uspěl. Radek Enčev ve hmotnostní kategorii do 56 kg nazvedal 140 kg a získal bronz. Pavel Rusek v kategorii do 77 kg překonal svůj rekord a skončil druhý, stejně tak jako Tomáš Čip v kategorii do 69 kg. Reprezentační dres naši vzpěrači ještě nesvlékají. Sezóna pro ně pokračuje až do prosince.
Oslavy státního svátku založení Československé republiky 28. října občané příliš nevnímají. U nás se stal tradicí lampionový průvod. Oslavy letos připadly na pátek 25. října. Vznik republiky přišlo k památníku Tomáše Garrigua Masaryka uctít několik desítek Kopřivničanů. Nejširší základnu tvořili představitelé města a členové Masarykova demokratického hnutí. O hudební kulisu setkání u památníku TGM se postaral městský dechový orchestr. Starosta města pak proslovem připomenul okolnosti rozpadu Rakouska-Uherska a úlohu Tomáše Garrigua Masaryka jako iniciátora myšlenky vzniku samotného Československa. Další část obecenstva tvořili děti, které se těšily především na lampionový průvod, který se po 6:30 vydal z náměstí směrem ke kulturnímu domu. Tam byl připraven další program, kde v rámci slavnostního večera se představily všechny kopřivnické školy. Oslavy české státnosti se letos projevily především volným dnem. 84. výročí vzniku samostatného Československa si připomenula především ta nejstarší generace. Ti by ovšem měli předávat informace nejmladším, protože o vlastenectví se již ani ve škole příliš nemluví. Samotný lampionový průvod také není přežitek z dob totalitního socialismu, jak si někteří myslí, ale traduje se právě z období Tomáše Garrigua Masaryka, jak dokazují znalci historie z Masarykova demokratického hnutí. V této chvíli je okresní úřad v Novém Jičíně zatím ještě plný okresních úředníků. Jeho dny jsou však již sečteny. Od 1. ledna roku 2003 budou pracovníci tohoto úřadu rozděleni do 5 pověřených úřadů v celém Novojičínském okrese. A tyto prostory dostanou k dispozici soudcové, policisté a další úředníci. Reforma státní správy, o které se již dnes mluví velmi zřetelně, má pro Kopřivnici zcela konkrétní dopad. Kopřivnická radnice se stane od roku 2003 pověřeným úřadem a přesunou se k nám agendy, které nyní vykonává okresní úřad. Jeho uzavření nepřijde najednou. Omezení úředních hodin začíná na okresním úřadě již v listopadu. V našem okrese je to specifikum, že těch pověřených úřadů třetího typu je 5. Jinde jsou třeba 2 nebo 3, u nás je jich 5, takže dělení bude na 5 úřadů. To znamená, že se musí rozdělit úředníci na 5 úřadů plus krajský úřad, plus magistrát města Ostravy, protože tam ta část severní okresu Olbramice, Zbyslavice, Vřesina bude patřit pod Ostravu, takže to dělení de facto bude 7. Jo, v nějakém poměru, aby jsme si to přesně upřesnili, podle těch spadových území. Takže se bude stěhovat nábytek, bude se stěhovat počítačová technika a budou se stěhovat lidi. Když to všechno sečtem suma sumarum, tak nám těch lidí bude chybět 83, pokud rozdělíme současné úředníky okresního úřadu. Těch agent je zhruba 190. Je tady spousta tiskovin, spousta materiálů. Další jsou věci, které vlastně měl okresní úřad v jednom nebo ve dvou párech. Teďka se to bude muset nějakým způsobem rozdělit nebo eventuálně nafotit, aby to měli k dispozici všech 5 těch úřadů. A té problematiky je totiž strašně moc a řada úředníků vyšších o tom vůbec jako nepřemýšlela, co ten okresní úřad vůbec dělá, protože v roce 1991 po zrušení krajských úřadů vlastně převzal agendu z krajských úřadů, co by přiblížení státní správy občanům. A dneska se to zase rozděluje. Takže skutečně, aby brali v úvahu to, že není to nějaký vymysl a není to nějaká líbovůle, že by si chtěli udělat Vánoce, ale skutečně budou muset pracovat do posledního dne. Pokud uslyšíte v Kopřivnici mluvit o společnostech Tafor, Tavesko či Tafonko, o jejich produkci, o tom, že zaměstnávají v Kopřivnici přes 2000 lidí a jejich celkové tržby se blíží k hranici 2 miliard korun, pak se nedivte a nepátrejte, který to nový investor zapustil přes noc v Kopřivnici kořeny. Jde o staronové společnosti od nepaměti náležející k Tatře. Právní účinnosti nyní nabyla jejich nová komerční jména. Ta původní totiž byla pro řadu zahraničních partnerů nevyslovitelná. O jaké provozy se tedy jedná? Ta Fonko to je bývalá slévárna Tatra, ta Forže bývalá kovárna a ta Vesko je nářaďovna Tatra. Spolu se změnou jména došlo i ke změnám v managementu a mají i nová loga. A je tady podzim, Plískanice, chladno. Mnozí z vás si určitě vzpomenou na starou školní říkanku. Sluníčko zapadá za hory a pasáci pečou brambory. K podzimnímu koloritu ovšem nesporně patří například pouštění draků. V sobotu 26. října se několik papírových výtvorů vznášelo na kopci u lyžařské chaty. Soutěž v chytání draka, kterou připravila svérázná kopřivnická společnost osamělých sympatiáků, měla základní myšlenku na úplně jiné bázi, než jsou klasické drakiády.
ale pouhé chytání draka v pivní soutěži bylo tak banální a jednoduché, že se rozhodli doplnit soutěž o část určenou dětem, tedy opouštění draků. Počasí se ukázalo jako dosti větrné, ale přesto se dračí otěže rozhodlo popustit pouze 6 účastníků. Pořadatelé záhy zjistili, že mají více cen nežli soutěžících, proto se rozhodli hodnotit draky podle nejrůznějších kritérií. Nejkrásnější, nejdéle létající, nejdelší, těch nebylo tolik, že cenu dostal i drak, který se ještě před soutěží zamotal na stromě a v podstatě na něm létá dodnes. Papíroví kamarádi byli většinou zakoupeni na trhu, ale našel se i jeden vyrobený ručně. Stejně slabá účast jako na pouštění draků byla i na navazující akci v chytání draků večer na chatě. Přestože se sešlo dosti pivařů, do soutěže o nejrychlejší vstřebání půl litru piva se přihlásili pouze 4 borci, takže i tato soutěž byla po prvním kole ukončena. Po zkušenostech z úvodního 0. ročníku společnost SOS pro příští rok uvažuje o lepší propagaci akce. Soutěže krásy jsou dnes již zcela běžnou záležitostí. Královny krásy jsou voleny na mnoha akcích. Někdy jsou ovšem soutěžní disciplíny i kritéria hodnocení trošičku jiná. V sobotu 26. října se u nás utkaly dívky o titul Miss Roma 2002. Klub Kamarád, Dům dětí a mládeže, občanské sdružení Máš čas a řada dalších pomocníků, včetně například zvláštní školy, se podíleli na historicky prvním pokusu o zvolení královny krásy s romským původem Miss Roma 2002. Soutěž vyhlásil klub Kamarád v rámci programu Dny romské kultury. Uzávěrka byla týden před vyhlášením finále. Přihlásit se mohly romské dívky z celé republiky ve věkových kategoriích od 6 do 18 let. Do uzávěrky jich bylo přihlášeno 30, 15 v kategorii od 6 do 10 let, 11 starších od 11 do 15 let, ale nejmenší zájem byl o kategorii 15 až 18 let, kde byly přihlášeny pouze 4 dívky a dokonce ani jedna z Kopřivnice. I když většina soutěžících v mladší kategorii byly převážně dívky místní, přijeli ale soutěžit i Krasavice z Příbora, Nového Jičína a Ostravy. První a druhá kategorie soutěžících musela v sobotu 26. října projít před výběrem a do finále se dostali pouze 6 dívek. Ty pak ve finále měřily své síly ve 4 disciplínách. První byl na řadě test všeobecných znalostí, následoval pohovor s moderátory, kdy pětičlenná porota hodnotila vkus v oblékání, estetickou úroveň, kulturu pohybu a společenské vystupování. Dívky měly šaty dle vlastní volby a učnice z kadeřnické pobočky středního odborného učiliště v Odrách se zasloužily o krásné účesy všech soutěžících. V soutěži zručnosti se navlékaly korálky, přišíval knoflík a strouhala mrkev. V poslední volné disciplíně byl dán prostor volným kreacím, zpěvu, tanci, recitaci. Jednotlivá soutěžní kola doplňovaly romské soubory a kapely, které hrály, zpívaly a tančily. Předváděly i ukázku breaku. Představili se soubory Jiloro, Čiknečáve, Rap Blazer, Crazy Break či Freestyp a večer kapela Ternečáve z Hradce Králové. Porota měla přetěžký úkol, nakonec rozhodli v tajném hlasování. Před nabitým sálem si historicky první korunky Miss odnesly Marika Čuporiová, Veronika Kačová a jako nejstarší Emílie Žigová. Diváci jako svoji Miss publika vybrali 6letou Dianku Samkovou z Kopřivnice. Velká cena města Kopřivnice v Krasobruslení se po loňských zkušenostech opět stala společným termínem pro dvě velká krasobruslařská soustředění, Velkou cenu Superioru a Tatrováckou brusli, jeli se o víkendu. I přes pesimistické předpoklady se v letošním roce automobilka Tatra skutečně stala sponzorem soutěže pro krasobruslaře. Tatrovácká brusla je určena mladším kategoriím od nováčků po mladší žáky a Tatra v tomto případě přispěla na pronájem ledové plochy. Cena Superioru je určena starším krasobruslařům od 14 let a ti nejlepší získali od sponzora kolo. Už vloni byly oba tradiční závody spojeny z důvodu pořádání mistrovství republiky naším domácím klubem. I letos je listina pohárových závodů přesycena, proto je jednodušší spojit oba závody stejným termínem. 5. ročník Superior Cupu se jel jako závod českého poháru a 30. ročník Tatrovácké brusle jako závod poháru Českého krasobruslařského svazu. Ze 120 přihlášených účastníků nakonec v sobotu dojelo pouze 95, ale i tak byly oba závody kvalitně obsazeny, přijel i jeden polský klub. Celkem se velké ceny města Kopřivnice účastnilo 15 českých a moravských krasobruslařských klubů. I Kopřivnice představila své krasobruslaře. Pro 5 z nich to byla první závodnická zkušenost.
Nakonec startovalo za Kopřivnici 12 závodníků, že někteří byli nemocní, takže nemohli, a z těch 12 si myslím, že jsme pozbírali v celku velké úspěchy. Získali jsme první místo, druhé, třetí, čtvrté, páté, dvě šesté, sedmé, osmé, deváté, čtrnácté a 23. Vyhrála Hanka Kubatková v kategorii mladších žaček. Druhé místo získala Katka Žitková v kategorii nováčků mladších a třetí místo získal v téže kategorii, ale mezi chlapci, Ota Švarc. Velká cena Kopřivnice v Krasobruslení se ani letos neobešla bez komplikací. Nejprve zranění jedné závodnice s podezřením na otřes mozku poukázalo na to, že zcela na zimním stadionu chybí ošetřovna. Děravá střecha stadionu propouštěla na ledovou plochu listí, které si závodníci museli sami odklízet. Ale největším problémem byla jako v loni i letos zvuková aparatura, která se dokonce čtyřikrát nečekaně vypnula. Tři závodníci museli kvůli toho přerušit jízdy. Nic toho ale naštěstí nepostihlo naši novou přebornici Hanku Kubátkovou, která obstála v tvrdé konkurenci a vyhrála v kategorii mladších žaček. Haničko, tak nejsi žádná začátečnice a už si věděla, do čeho jdeš, protože už máš nějaké začátky za sebou. Tentokrát koho jsi se bála nejvíc a kolik těch soupeřek tady vlastně přijelo? Bylo tady 23 soupeřek a bála jsem se nejvíc asi ty Žanety Janečko Vezidlova. Pokračila jsem byla druhá a potom s tou Žanetou Janečkou jsem si to měnila a povolu jsem byla první. No tak jako na porotu asi zapůsobil ten dvojťák. Diváci a příznivci házené, kteří se vydali do sportovní haly základní školy Emila Zátopka v neděli 27. října, chtěli vidět to nejlepší. Utkali se dva vedoucí celky v tabulce první české ligy házené KH město Kopřivnice a Kostelec. Přestože Kopřivnice byla ve výhodě domácího celku, svou neporazitelnost neobhájila a oba týmy se rozešly s remízou. Kopřivnice, která si po dva roky zakládala na domácí neporazitelnosti, teď začíná ztrácet pevnou půdu pod nohama. Dokladem toho je nedělní zápas, který se po celý první poločas vyvíjel příznivě pro naše barvy. Naši byli výrazně lepší, což dokázalo i skóre v polovině zápasu 11-8 pro Kopřivnici. Pak jako by se naši hráči zasekli, naopak kostelečtí se probudili k životu. Dvakrát zaútočili a naši výhodu 17-13 rychle stáhli na 18-17. Dvě minuty před koncem byl vyloučen Dořičák a stav byl srovnán na 23-23. Přestože ještě pár vteřin před koncem se vydal Lančí sám na bránu, neuspěl a stav se už neotočil. I kouč týmu potvrdil názor diváků, že není radno ztrácet body na domácím hřišti a o nápravu se pokusí v sobotu při utkání s Třeboní na hřišti hostů. Dalším celkem na hale házené pak bude nováček z Rožnova pod Radhoštěm.